mezinárodní silniční přepravě je palivo druhou nejvýznamnější nákladovou položkou hned za náklady na řidiče. Jako součást programu DAF Transport Efficiency společnost DAF zavádí několik inovací určených k dalšímu výraznému snížení spotřeby paliva. Režim Eco Mode je standardní funkcí u všech vozidel DAF Euro 6 řad CF a XF s motorem Packard MX. Režim Eco Mode omezuje točivý moment motoru o maximálně 10% při jízdě na prvních 11 převodových stupňů. V praxi se díky tomu sníží spotřeba paliva až o 1%. Režim Eco Mode je aktivní po každém nastartování motoru a řidič jej může kdykoliv vypnout. Řidič má vždy poslední slovo a může přehlasovat režim Eco Mode. Ve většině situací je však lepší ponechat režim Eco Mode zapnutý. Stejně jako když zrychlujete z klidu na rychlost 80 km za hodinu. V této situaci není výhodné režim Eco Mode vypínat, jelikož na nižší převodové stupně je dostatečná výkonová rezerva a maximální točivý moment není zapotřebí. Pouze byste plýtvali cenným palivem. A navíc vypnutím režimu Eco Mode stěží ušetříte nějaký čas. Podívejte se na tuto situaci. Stoupání na svahu se sklonem až 3%. Zde pojedeme po stejné trase dvakrát. Jednou se zapnutým režimem Eco Mode a jednou s vypnutým režimem Eco Mode. S vypnutým režimem Eco Mode se spotřeba paliva zvýší přibližně o 10% a ušetřili jste pouze několik sekund. U větších stoupání vidíme stejný výsledek, ale rozdíly ve spotřebě paliva jsou menší. Míra stoupání tedy určuje úsporu paliva. Čím větší je stoupání, tím méně paliva ušetříte. Ale i v těchto situacích šetří režim Eco Mode palivo, pokud je zapnutý. Závěr. Ve většině situací řidiči nemusí využívat plný výkon motoru vozidel DAF. Více paliva lze ušetřit, pokud je režim Eco Mode zapnutý. A pokud záleží na každé sekundě, můžete režim Eco Mode jednoduše vypnout. Protože u společnosti DAF mají řidiči vždy poslední slovo.